Tam pytláci mají tak hrůznou strategii, že jsou schopni třeba na jedné straně Národního parku zapálit v období sucha ty savany a vlastně rendři a lesní hasiči se natáhnou na jednu stranu, aby, aby nějakým způsobem bojovali s požárem a oni z druhé strany Národního parku, kde mají nějaké zájmy, loví jeleny a jiná zvířata. Dnešním hostem podcastu Světový je pan Milan Jeglík ze spolku Justice for Nature. Dobrý den a vítám vás nás. nás tady společně čeká téma ochrany pralesa a oceánu na Kostarice, což je jedna z aktivit, které vy se věnujete právě ve spolku Justice for Nature. A máme tady v souvislosti právě s Kostarikou otázku od našeho předplatitele z Hero Hero a ta se týká pytláků na Kostarice, protože zajímá lidi taky, jak bojujete právě s pytláky, kteří tam nějaký ty činnosti v tom pralese provozu. Já bych chtěl začít možná tím, jestli bychom mohli říct, kdo je vlastně v kontextu kostariky, a v kontextu dnešního světa ten pitlák, který tam dělá tu škodu. Pytláctví je celosvětový obrovský problém ve vztahu k volně žijícím živočichům. A zrovna teda na Kostarice, kde máte 30 národních parků bezásahových a vlastně v celé Kostarice máte zákaz lovu zvířat, což je třeba u nás tady v Evropě naprosto nestandardní uh, znění zákona. Tedy na Kostarice každý člověk, který usmrtí volně žijícího živočicha, tak uh, je považován za pytláka, ať už je to v národním parku nebo mimo něj. Kostarika má značně silně nastavenou státní ochranu přírody, které se říká SINAC. A v podstatě renzi v národních parcích i mimo ně operují způsobem, který se snaží pytláctví nějakou aktivní činností potírat. A to, jak my jim pomáháme velice účinně, je, že jim pomáháme s monitoringem daných oblastí v národních parcích, kde součástí tedy odhalování ilegálních aktivit je monitoring za pomocí fotopastí. Takže v současné době pomáháme s rozkryváním pytláctví v Národním parku La Cangreha. A stejně tak monitorujeme v Národním parku a Mistat, který je zároveň pod UNESCO. A naším teda hlavním, hlavním cílem je monitoring černých panterů, ale samozřejmě součástí toho je, pokud se objeví na fotopastech, které máme v prostředí, buď viditelně, nebo se snažíme i teda je maskovat, tak pokud se tam objeví osoby, které tam nemají co dělat, nebo třeba ozbrojené osoby, tak samozřejmě veškerá data předáváme zprávě Národního parku. Pak máme ještě svoji vlastní rezervaci, kde probíhají normální klasická, klasická hlídková činnost, kde taktéž monitorujeme s fotopastmi a jsme tam teda aktivní, aktivní v terénu a pokud by došlo k nějakému nálezu, ať už teda lidí se zbraněmi nebo pastí, nebo třeba je problém psů, loveckých psů, kteří loví buď teda s lidmi, anebo i sami pytlačí bez lidí, tak tohle je všechno předmět i naší snahy o, o spolupráci se Synakem, s Národními parky, s rangery a, a snažíme se jim v tomhle pomáhat. A máte nějakou představu, kolik lidí? To tak vlastně je, jako těch pytláků, jestli se to pohybuje já nevím, třeba v jednotkách, desítkách nebo stovkách, nebo možná určitě, více? Určitě v rámci Kostariky se to pohybuje ve stovkách, možná více. Ono to není až tak úplně, úplně mediálně zviditelňované, poněvadž Kostarika vlastně v rámci toho ekoturistického PR uh, ukazuje mediálně lidem ideální zemi, ale ono to až tak úplně není. Poněvadž třeba Národní park Korkovádo, který je znám obrovský pro turismus, ale tam je veliký problém s ilegální těžbou zlata a pitláctvím. Další, další velký problém je s ilegální těžbou stromů. Byť je to zakázáno, ale samozřejmě rangeři čas od času narazí na takovéhle aktivity, které se musí řešit. Nedávno jsme s kolegou Leonelem vlastně řešili a rozmístěvali jsme fotopasti v oblasti Národního parku La Kangreha kde byla otrávena řeka nějakým pesticidem, nějakou prostě jedovatou látkou, kdy pitláci lovili sladkovodní krevety, jako, jako raky. Jo? Ale oni to řeku otráví a ta zvířata prostě nějakým způsobem jsou, jsou homráčena nebo prostě ve stavu, kdy je potom jednoduše pozbírají a potom je prodávají na černém trhu. Takže opravdu jsou to stovky lidí, obrovský problém je třeba Národní park Paloverdy, kde taky spolupracujeme, kde je velice suché prostředí, suchého tropického lesa a tam pytláci mají tak hrůznou strategii, že jsou schopni třeba na jedné straně Národního parku zapálit v období sucha ty savany, a vlastně rangery a lesní hasiči se natáhnou na jednu stranu, aby, aby nějakým způsobem bojovali s požárem, a oni z druhé strany Národního parku, kde mají nějaké zájmy, loví jeleny a jiná zvířata. Takže není to země, která by v tomhle byla nějaká úplně úplně v pohodě. Pytláctví je tam jako všude jinde. Mě vlastně zajímalo, když jste teďka uh, mluvil o těch všech činnostech, co ti pitláci dělají. Jestli jste se setkal někdy vlastně i s tím pitlákem, takhle řekněme, jako z očí do očí, jestli jste třeba měl šanci zjistit ty jejich motivace, co je k tomu vede, jestli to je třeba, mě napadá, jestli to je třeba nouze, jako nějaká jejich, nebo je to prostě to, že přičichli k tomu, že je to třeba lukrativní, to pitláctví a dělají to proto, jestli to třeba je motivovaný právě tím, že by to museli dělat, byť by třeba úplně nechtěli, anebo zkrátka zjistili, co všechno to může přinést, tak se tomu věnují. My jsme kdysi měli vyloženě jako přímý, přímý, kontakt na Sumatře, kde jsme se dostali nejenom do kontaktu v pralese s pytláky, s mačetami a tak dále, kteří je proti nám skutečně vytáhli, ale potom došlo k nějakému sklidnění situace a my jsme se je snažili zaměstnat. Zkusili jsme to udělat obráceně, jako kdyby tvrdili, že mají ten stav té nouze, že mají doma ty rodiny a děti a tak dále. A nás zajímalo, jestli skutečně budou ochotni v tomhle ohledu transformovat tu svoji činnost a začít vydlávat peníze tím, že by pro naší organizaci na Sumatře pracovali. A nakonec se ukázalo, že asi po měsíci všichni prostě odešli a, a nebyli ochotni. Sice neměli jsme je potom zpátky na fotopastek v Národním parku Gunungklauser, ale ten jejich zájem pracovat v té terénní ochraně přírody vlastně zmizel. Na Kostarice tam, je dosti závažný problém. Někdy pytláctví není motivováno vůbec jako kdyby hladem nebo jídlem. Je to biznis. Dosti velkou roli v tom sehrává, ať už v Indonésii nebo na Kostarice, ono to máte jedno, role tradiční asijské medicíny. Tedy pitláci vám jdou po kočkovitých šelmách na Sumatře, jsou to tygři, v Kostarice jsou to jaguáři a pumy a tak dále. A v podstatě kočkovité šelmy v tradiční čínské medicíně sehrávají dosti, dosti významnou roli ve vztahu k jejich kostem, které se potom nějakým způsobem luhují a vyvářejí a dělá se z toho jakýsi masox z kostí, který je potom za opravdu velké peníze prodáván na tom azijském marketu. Takže je to vlastně problém biznisový. A aby si lidi nemysleli tady u nás v České republice, že my jsme od toho nějak úplně oproštěni, protože Česká republika je zrovna jednou ze zemí, kde teda otázka těch masochců a prodeje, ať už Aziatům, kteří tu žijí, anebo nebo se to prodává, prostě vyváží se to do zahraničí, pašuje se to do zahraničí. A faktem zůstává, že v tomto Česko je velice silný hráč, poněvadž mnoho umělých chovů kočkovitých šelem, tygrů třeba, nebo lvů, tak jsou známy velice záhadné úhyny, třeba tygrů ve věku kolem čtyřech let, kdy je vlastně na zlomu nebo začíná pohlavně dospívat. Tedy ta tradiční azijská medicína věří tomu, že. V téhle době je ten produkt z toho Tigra jako kdyby nejsilnější. Tedy je to, je to problém, který vůbec nemá smysl jako kdyby uh, nějak, nějak, směřovat jenom do Kostariky. Je to celosvětový problém, kdy pitláctví je dneska lukrativní biznis. Ať už se podíváte na produkty s kočkovitých šelem, ať už se podíváte na, na produkty, já z nosorožčích rohů a tak dále. To je prostě globální, globální neřest a globální kriminalita, která se prolíná na všech kontinentech. Už jsme mluvili i o té kostarické ochraně přírody, ten synak, že to je ta vlastně ta kostarická ochrana přírody. Jak je ona efektivní bez toho vašeho přispění tomu? Právě, že třeba skrze ty protipytlácký hlídky, jako sama od sebe? Takhle, efektivní určitě je. To zase, jako my tam nejsme organizace, která by měla zachránit Kostariku v té nějaké globální podobě. Tam, kde spolupracujeme s národními parky, tak ten náš příspěvek k té ochraně přírody je skutečně velice pozitivní. Nejedná se zdaleka jenom o protipytlácké aktivity, ale vůbec dobrovolnické programy, které organizujeme, pomáhají rangerům v nějaké manuální činnosti v národních parcích, ať už je to čištění stezek, bourání nebo stavění různých objektů. A jde o to, že rangeri, když my za ně uděláme práci, kterou by museli udělat oni jako dobrovolníci, tak oni mají mnohem volnější ruce k tomu, aby mohli dělat tu svoji cílovou činnost, a to je ta strážní činnost. Takže ta ochrana nebo ta pomoc těm národním parkům, tomu synaku, není jenom o té přímé akci v terénu, ale je to vůbec o tom, že vytváříme podmínky pro rangery, aby, aby mohli fungovat a nemuseli se zaobírat činnostmi, které vlastně pro tu ochranu přírody nejsou klíčové. V době covidu vlastně státní ochrana přírody si jinak měla dosti velké problémy s penězi, takže třeba rangerům chyběli v národních parcích peníze třeba na naftu, Jo, če jak, jak vlastně státní ochrana ořezávala nebo vláda ořezávala rozkočet, rozpočet kvůli nákupu vakcín a jiných prostě aktivit v této době, a ty peníze se prvně ořezávaly státní ochraně přírody. Nikdo vám neořeže zdravotnictví nebo policii nebo jo. Ale ta ochrana přírody dostala v tomhle docela, docela na frak. A my jsme třeba v té době, když jsme v nějakých národních parcích spolupracovali, tak třeba se lidi sbírali, co nám pomáhali a dávali se peníze. Na, na, naplnění prostě terénních aut pro rangery, aby mohli být terénu, aby mohli opravdu operovat a nemuseli sedět jenom v kanceláři. Takže to spektrum té spolupráce je docela široký. Mně mm. to právě, jsem si to spojil s tím nějakým personálním zastoupením těch rangerů v tom pralese, protože třeba ta ilegální těžba dřeva, mě to přijde, když si to představím jako taková časově náročná činnost pro toho pitláka, tak vlastně jak on dlouho se té činnosti věnuje, než ho třeba ten rentgen načapá, než ho chytí. Jak je to pro toho pytláka náročný, třeba konkrétně ta těžba dřeva? Záleží, v jaké oblasti těží. Pokud vám těží někde hlouběji v Národním parku, my si musíme uvědomit, že to je úplně něco jiného, než jsme třeba tady zvyklí v Čechách, kde máte všude stezky, turistické stezky, kdežto tam máte třeba Národním parkem, vám vede jedna jediná stezka. Jinak je zákaz opuštění té stezky, takže pokud vám ti pytláci nebo ilegální dřevorubci vstoupí do nějakých odlehlých oblastí a jsou v nějakém třeba hlubokém údolí, tak to ani neslyšíte pořádně. Oni mají takový tlumiče na ty motorové pily, takže to není slyšet tak jako běžná motorová pila. Když je to někde u hranic Národního parku, tak musíme zase vzít potaz, že ten Národní park nemá 20 rangerů. V tom Národním parku jsou třeba čtyři rangery. Z toho musí vycházet taky z nějaké povinnosti, nějaké byrokratické kancelářské práce. Tedy, když byste se bavili s rangery konkrétně, a nejenom na Kostarice, ale třeba i na Slovensku a v jiných zemích nebo v Čechách, tak zjistíte, že ta státní ochrana přírody je nastavena dosti, dosti nešťastně v tom, že z těch rangerů dělá dosti často kancelářské krysy, když to tak řeknu a ti lidé potom nemohou věnovat dostatečný prostor té terénní ochraně. A toto zase z naší strany je spíš pozitivní, protože my tu byrokratickou stránku věci vlastně neřešíme vůbec a můžeme jim vypomoci s tím, že jsme v tom terénu nebo že monitorujeme v tom terénu, dáváme jim data a nejsme svázáni s tím státním aparátem byrokraticky, takže tohle je naše síla. Takže můžete jít přímo do akce. Můžeme jít akce, můžeme přímo na pátrací akce a pokud něco zjistíme, tak samozřejmě dáváme echo rangerům, protože nějaké zatýkání nebo nějaké kontroly těch lidí konkrétně, to není v naší pravomoci. To je v pravomoci státních úřadů, státních orgánů, buď teda rangerů a nebo environmentální policie. Jste mluvil o tom, o té sumatře, o té konverzi nějakého toho pitláka na toho, na toho protipytláka vlastně a pak jste říkal na Sumatře, že oni teda jako spíš odešli jako z těch práv, ale na Kostarice, co jsem četl, tak tam se vám podařilo jako skonvertovat někoho jako přímo na někoho, koho jste potom mohli zaměstnat nějakým tom komandu, takovým jak Ne, tohle říkáte. byla, Sumatra. Tohle to se, to byla to, Sumatra. To to je Sumatra, to, mm -hmm. to, to jako kdyby napravím, tady uh, na Sumatře máme tým, který se jmenuje Green Patrol, mm -hmm. dřív se jim říkalo tyří komando, těm klukům a vlastně Ti chlapi, kteří pro nás pracují, tak skutečně v minulosti, ať už jejich rodiny, anebo oni sami vycházeli z aktivit, vesnických aktivit, které ty vesnice vám leží na hranicích s národními parky nebo v jejich blízkosti, leží kolikrát v ochranných zónách národních parků a to pytláctví nebo ten ilegální lov zvířat, tam byl, je a pravděpodobně i bude docela jako standardní věc. Kostarika je na tom ekonomicky lépe než, Sumatra, tedy na té Sumatře. To vychází i z, určitého, z určité absence možnosti získat nějaké rozumnější, rozumnější pracovní zařazení. Většina těch lidí vám vlastně pracuje na nějakých plantážích, ať už kaučuku nebo palmy olejové mimo ten národní park. A tam dochází k tomu, že jsou si schopni přivydělat tím, že já nevím, když potkají želvu, tak ji hodějí do pytle, prodají na nějaký trh, že vlastně je nemotivuje ani hlad, že by, že by se chtěli najíst nebo že by chtěli nakrmit svý děti, jako si mnohdy lidi myslí, že se jedná tady o tudle, o tudle motivaci, znouze, znouze. že je mm -hmm. hladový a tak dále nikoliv o peníze. Mm -hmm. takže, takže i když něco uloví nebo něco odchytí, tak na 99% to směřuje na nějaký černý trh se zvířaty, který většinou mají v ruce nějaké číňané nebo indočíňané v Indonésii. A na Kostarice je to podobné, protože i tam je vlastně silná čínská komunita. Takže když se budeme bavit o té tradiční azijské nebo čínské medicíně, tak tohle je opravdu odbytiště, které v každé zemi, pokud tyhle komunity nějakým způsobem operují, tak vždycky tam nějaký takovýhle jako Takováhle možnost existuje. U nás v České republice je velice temné místo v tomhle ohledu Tržnice Zapa v Praze. Že? To je, tam seženete všechno, když na to přijde. No, k těm azijským odběratelům se ještě dostaneme mm. určitě potom, a i v souvislosti s ochranou oceánu, kterou vlastně tak potom tam mě to určitě zajímá. Ale když to teďka poslouchám, tak bych se chtěl zeptat, co vás zavedlo právě na tu Kostariku v té střední Americe. <laughs> když vám to řeknu jednoduše, tak ve své podstatě doba covidová. Mm -hmm. jo, to byla taková. My jsme totiž takhle. My jsme od roku 2009 do roku 2019 řešili pouze a jen projekt Green Life a Blue Life na sumatře. A v roce 2019, v roce 2018 jsme se stali členy International Ranger Federation, protože jsme na Sumatře měli protipytlácký tým a vlastní rezervaci, což vlastně nás nějakým způsobem aspirovalo na, na možnost se stát členy této světové organizace. International Ranger Federation, tedy IRF. Dostali jsme to členství a v roce 2019 jsme odletěli do Nepálu na Světový kongres rangerů, kde já se mohl odprezentovat náš monitorovací projekt Oko oceánu, který má dneska x programů, ať už je to Oko medvěda na Slovensku, nebo, nebo Oko tygra 1 na Sumatře, dneska už je Oko tygra 2 v Nepálu, anebo Oko jaguára v Kostarice. A mělo to veliký úspěch, takže tam se domluvili nějaký prvotní náznaky zájmu o spolupráci. No a my jsme původně měli odletět v roce 2020 do Konga pomoci s monitoringem goril a šimpanzů, dokonce i v korunovém patře stromů, protože je jeden z našich kolegů je špičkový stromolezec. No a přišel covid, padlo to úplně, my jsme do té Afriky nemohli. A já jsem někdy v září 2020 zatelefonoval, zatelefonoval delegátu, Tomu tomu kolegovi, tomu Leonelovi na Kostariku, to je delegát International Ranger Federation pro střední Ameriku, takže jako v tomhle ohledu, člověk, který má klíče od spousty dveří, když to tak řeknu mm -hmm. lidově. A sdělil se mu, že pokud by měl zájem, že Kostarika v té době nebyla zavřená, že máme fotopasti a jsme připraveni pomoct v jakékoliv zemi s monitoringem tam, kde, tam, kde je pálí nějaká věc. A Leon nám řekl, ať přijedeme zařídil nám to, poslal nám pozvání, vlastně dostali jsme možnost ve dvou národních parcích Korková do ACG Guanacaste rozjet monitoring eh, jaguáru americký ve spolupráci s organizací NAMA, což jsou takový vědci environmentální, eh, kteří slučují lidi z univerzit a zkoumají jaguáry desítky let. No a takže my jsme tam 2021. leden odletěli s tím, že jsme neměli žádnou nějakou konkrétní vizi, že bychom na Kostarice opravdu chtěli hmm, se nějak za, za, zacílit na ochranu přírody. Měli jsme tam pomoci, no jenom, že dorazili jsme tam, byli jsme tam tři a půl měsíce, viděli jsme, co se tam děje, viděli jsme, že je zájem o tu naši činnost a zkušenosti, které máme. No a pak nás Leo zavedl na jedno místo, kde, kde byla možnost vykoupit prales, vytvořit další rezervaci 155 hektarů pralesa v pohoří Talamanka Cordillera. My jsme tomu neodolali, a v té době jsme měli velice, velice kvalitního donora, sponzora, který nám s tím vším pomohl. Takže během to, co jsme budovali vlastně na Sumatře, během 13 let, tak jsme na Kostarice vybudovali téměř za rok. Jo. Takže mm -hmm. to byl takový začátek, který byl motivován tou pomocí monitorovat jaguáry americké. Mm -hmm. Když jste tam strávili nějaký ten čas, vlastně říkal jste tři a půl měsíce na začátku na té Kostarice, tak dostal jste se tam i mezi, jako řekněme, obyčejný místní, jestli jste si zjistil, nebo jestli jste měl šanci jako si poslechnout i nějaký takový obecný povědomí na Kostarice, právě o té problematice těch pitláků, těch pralesů, co všechno se tam děje, jak to ti místní vnímají, kde je to vlastně u nich přímo doma. Dostali jsme se mezi několik místních komunit, kde vlastně jsme učili mimo jiné pracovat s fotopastmi. Kostarika je v tomhle malinka to jiná, než jsme tady zase opět zvyklí. Kostarika má silnější environmentální povědomí o významu ochrany přírody. Než třeba, než třeba jsme zvyklí tady v Evropě. Jo. Poněvadž na Kostarice to je takový zajímavý příběh společenský, kdy někdy v 70. letech došlo k takovému zázračnému okamžiku, kdy se správní lidé dostali ve správný čas na správné místo v politice, začali přetavovat zákony na ochranu přírody a v podstatě během 50 let tu společnost na základě velice intenzivního environmentálního vzdělávání, kdy se vám propojili subjekty jako Ministerstvo školství, ministerstvo životního prostředí a s tím teda spojená státní ochrana přírody a nezisk, tak dneska, když se bavíte s většinovou populací na Kostarice, tak ti lidé opravdu, jako kdyby to povědomí o ochraně přírody mají, mají vyšší, než bychom očekávali. Ale samozřejmě vždycky naleznete skupiny lidí, většinou z nějakých menších uzavřených komunit. Dost často teda je problém s rybáři, co si budeme povídat ve vztahu k tomu oceánu, ale k tomu se dostaneme tak tam narážíte samozřejmě na, na, problémy nebo vesničky, které se vám někde vinou v blízkosti národních parků. Vždycky naleznete někde někoho, kdo má pocit, že se z té přírody dá něco vytěžit. Co je naopak dost velký problém na Kostarice, je chov hospodářský zvířat, jako hovězího, krav, které vám v horách nebo prostě v té volné přírodě, tam, kde nejsou chráněná území a oni mají pastviny, tak vám způsobují obrovskou erozi půdy. Jak vám vlastně ty krávy chodí cik-cak v těch prudkých svazích, tak ono to pak svádí vodu a ty svahy se trhají. Tedy i ta Kostarika má takové své, své problémy, ale jako obecně ta veřejnost je nastavená environmentálně mnohem zdatněji, než si tady dokážeme představit. Vy tam vlastně na Kostarice vy kupujete teda kus pralesa, když tam jste. Uh, teďka, co jsem četl, je to 95 hektarů. Ne, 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 je to, dneska už je to 155,9 hektarů. Tak už je to více. Já nad tím tak přemýšlím, protože si to třeba neumím úplně zasadit do toho našeho evropského kontextu, ale uh, kdo to nabízí, ten prales, od koho to odkupujete? Uh, to je obrovitánský rozdíl mezi Kostarikou a Indonézií, protože v Kostarice můžete vlastnit pozemky. I jako cizinec nebo jako zahraniční organizace. My jsme vlastně na Kostarice vytvořili pobočku našeho spolku a všechno je vlastně psáno na nás. Kostarika vám dává možnost jako cizímu subjektu chránit přírodu. Což taky je takové trošku nestandardní, poněvadž my s tou Sumaterou třeba máme v tomhle velice, velice komplikované zkušenosti se státními úřady i lokálními komunitami, že se tam na vás pořád někdo dívá jako na nějaký cizí subjekt, ať už kulturně, sociálně nebo, nebo, nebo třeba nábožensky, jo, protože Indonésie je vlastně největší muslimský, nejdůležitější muslimský stát světa. Kdežto ta Kostarika je v tomhle mnohem, mnohem přátelštější a přívětivější, protože ta evropská kultura a ta Kostarika je mnohem si blíž, i přesto, že já třeba nejsem věřící člověk ve vztahu k, náboženství a tak dále, tak Kostarika je samozřejmě katolická a křesťanská země, tedy má k té Evropě mnohem blíž, než v tomhle ohledu třeba ta, ta Ázie nebo prostě ta jeho východní Ázie. A uh, myslím si, že, že to, že umožňuje ta země cizincům koupit pozemky pro to, aby mohli chránit přírodu, je vlastně úžasná věc a kupujete to od, od, místních vlastníků. My jsme měli obrovské štěstí, že jsme narazili na asi 84-letého pána, kterého ten Leo znal a on byl silně věřící křesťan, dokonce sepsal nějakou mezinárodní, mezinárodní notu, která směřovala k zastavení válce v Sýrii, že opravdu jako takový myslitel, takový filozof. Mm -hmm. A tento pán měl ty pozemky, které kdysi e, zřídil a založil tam vlastně jakousi rezervaci, protože když to on kupoval před nějakými 50 lety, tak to bylo všechno vykácené a vlastně e, pásil se tam a pásil se tam dobytek. A tam, kde máme dneska základnu, tak tam byla obrovská drůbežárna. Mm -hmm. A dneska je to prales po těch 50 letech je to sekundární prales, kdy části toho, toho údolí, které jsme vykoupili, tak jeho vrcholové části v nadmorské výšce nějakých 1650 metrů nad mořem máte horský původní mlžný prales, což je něco fascinujícího, ale vlastně ty okolní lesy, které jsme vykoupili, je nádherný sekundár, který se tam za těch 50 let vyrostl, vrátil a s tím se tam vrátili i živočichové pumy, oceloti, tapíři a tak dále. Takže Takhle to vám funguje. Takže on vám vlastně ten prales předal, protože jako v důvěře nějak, že budete pokračovat v tom duchu. On nám ho předal, prodal, prodal ale tato. opravdu nám ho jako kdyby prodal za velice, na kostarické poměry, za velice výhodných podmínek. Na kostarice nekoupíte hektar třeba takhle půdy nebo pralesa pod tři a půl tisíce dolarů nebo, nebo pod pět tisíc dolarů dneska a my jsme to od něho kupovali skutečně za velice výhodných podmínek, něco kolem tisíc, tisíc 100 dolarů za hektar. On v nás viděl pokračovatele té jeho vize, na kterou ve svém věku už samozřejmě neměl sílu a, a ty peníze na stáří pro něho i pro jeho rodinu se mu hodili a on z toho stejně část dal na nějakou charitu a podobné věci. Takže to byl příběh. Když jsme mluvili teď i o ty vizi, my už jsme to tak nastínili vlastně, co je vaší tou činností. Je to převážně i ten monitoring, ale kdybyste měl tu vizi toho projektu Green Life nějak jako stručně předat, tak jaká by byla ta vize v několika slovech? Stojíme si za tím, že naší hlavní činností je terénní ochrana přírody a takovou vedlejší činností je vzdělávání osvěta. Naším cílem je chránit ohrožené druhý zvířat v terénu, Spolupracovat se státními orgány a v ochraně přírody a pokusit se široké veřejnosti ukázat, že životní prostředí je více, než se učíme ve školách. <laughs> to jste mi úplně skvěle nahrál, protože já jsem chtěl právě začít, že my jsme se ve školách vždycky učili o tom, jak se kácí ty pralesy, třeba jak to rychle ubývá. Viděli jsme jako ty obrázky, jak se tam jak tam jezdí ten a vznikají tam parkoviště nebo ty palmové mm -hmm, plantáže, plantáže a tak. Mm. Uh, jaká je to třeba ta nebo jak to můžeme popsat tu rychlost, jakou dneska ty pralesy ubývají, vlastně dá se to nějak jako vyčíslit? Dá se to vyčíslit řádově na, na jako celosvětově, jsou to jsou to v velikosti vykácených pralesů, fotbalových hřišť v minutách prostě, jako mm. kdyby jo, to tempo je skutečně rychlé, smutné je, že v době covidové vlastně se to tempo ještě zrychlilo, protože uh, pro spoustu lidí byl velký problém, že vlastně ekoturistika jako taková neexistovala. Tedy my jako kdyby vůbec jako zahraniční subjekt, a nemyslím jenom nás, myslím vůbec globálně, my se učíme, nebo učíme místní lidi, že se mohou živit ekoturistikou v oblastech, kde je to možné, Ti lidé se to nějak přeučili, mnoho z nich ustoupilo od, od práci na plantážích nebo od ilegální těžby, od ilegálních aktivit bytláctví a tak dále. A najednou nám přišlo období, kdy vlastně se zavřely hranice, nebylo možno létat, nebylo možno cestovat, což znamená, že ekoturisté nebo turisté obecně prostě byl nějaký stopstav a najednou začali těm lidem chybět peníze, začali chybět peníze i ve státní ochraně přírody. A třeba zrovna v tomto ohledu to byla doba v ochraně přírody obrovsky negativní a nebezpečná a ještě urychlila vlastně to tempo té devastace. My jsme četli sice různě v médiích, že, že si příroda odpočla od lidí, jenomže on, když je ten ekoturismus dobře řízený a je udržitelný, má to dobré guidy a tak dále, tak ten přínos těch peněz pro to místní obyvatelstvo žijící v blízkosti národních parků je obrovsky pozitivní. A ve své podstatě to, že ti turisté vám vstoupí do těch národních parků v nějakých okrajových částech, neznamená, že ruší ten park někde, někde prostě ve vzdálenějších oblastech. A ve své podstatě i ti místní lidé vědí, že, mohou, že by měli chránit tu přírodu a ta zvířata, Podívat, z toho mají profit nějaký. Mm -hmm. Je to prostě ekonomický aspekt, ale ten ekonomický aspekt pořád v té lidské civilizaci funguje lépe a rychleji než nějaká morální nebo etická nastavení. Takže v tomhle, v tomhle to byl problém velký. Že vlastně ten ekonomický aspekt je takovej jako rychlejší pro toho člověka, že ten výsledek z toho. Je takže... ukopitelnější, hmm. mají v ruce peníze, mohou si něco koupit, doma mají děti a tak dále. Prostě takhle je to nastavené. Ne? Já bych taky byl radši, kdyby lidstvo pochopilo po morální nebo etické stránce, že bychom si vzali za své, že kácet lesy v podstatě v nějaké nadměrné podobě nesmysl nebo že zabíjet zvířata, pitlačit zvířata, nebo vůbec lovit zvířata pro zábavu, že je vlastně jako kdyby neetické, jenomže někdo to pochopí, někdo ne. Většina si myslím, že to chápe na globální úrovni, ale ta menšina prostě potom páchá ty, tu zelenou kriminalitu, jak tomu říkám. No ještě zpátky k tomu pralesu, já si to teda představím tak, že někdo stejně jako vykupujete třeba kus pralesa, tak on zkrátka někdo koupí kus pralesa a potom ho teda kácí, jako dělá si s ním, co chce. Jasně, pokud, Takhle, ne na Kostarice. Na Kostarice mm -hmm. je výhoda v tom, že jako kdyby lesy jsou bezzásahové, i když vlastníte mm -hmm. pozemek, neměli byste ho vykácet. Neměli by. Ale to to nestačí, že jo? protože máte pořád majitele, kteří mají pralesy, ale ať už z ekonomických důvodů, většinou že jo, z ekonomických důvodů, tak oni vám to nebudou kácet někde u cesty, ale pak slyšíte někde motorovou pilu, někde v loubi pralesa, no, tak se tam musíte jít podívat, co se tam vlastně děje. Poněvadž většinou se pak jedná o tu ilegální těžbu. Mm -hmm. No, napadá mě, když teďka jste říkal, že to není možné na Kostarice, tak je třeba jako ta střední Amerika nějak sjednocená v té ochraně přírody, jako co se týče těch jednotlivých států, protože já mám v hlavě takový obrázek, a to bylo vlastně hranice mezi Dominikánskou republikou a Haiti, hmm. a to bylo třeba jako nebe a, nebe a dudy, jako ta hmm. rozdílná ta politika. Tak mě teďka napadá, mm, jak k tomu přistupuje jako střední Amerika jako celek. Ale určitě v rámci té střední Ameriky ta Kostarika je hodně na vrcholu. Jo? Není na tom špatně ani Panama. Uh, ale asi se to hodně váže na tu ekonomickou uh, stabilitu té země. Takže čím ta země je chučí, tím můžeme počítat s tím, že ty problémy devastace životního prostředí jsou větší. Jo? Ta chudoba uh, odevírá odevírá ten prostor té, té, té zelené kriminality. Uh, myslím si, že, že to je jako velice složitě teda řešitelná věc v tomto ohledu. A já třeba Kostariku považuji za obrovský důležitou zemi, jako kdyby v rámci mezinárodního společenství. Poněvadž Kostarika vytvořila model, ona je vlastně příkladem v té ochraně přírody. Ne, že by to bylo dokonalé, ale pořád to funguje lépe než v mnoha zemích světa. Ale protože teď máme na Kostarice problém vlastně s novým prezidentem, který environmentálně zdatný není, je to bývalý člen Světové banky, který prostě následuje mnohem více tu, tu, ekonomickou, ten ekonomický fokus a je to hodně jako populistický člověk a snaží se se skupinou kolem sebe měnit zákony a vlastně působit vyloženě jako ekonomicky protienvironmentálně. A to je pro Kostariku, a nejenom pro Kostariku, ale vlastně pro celý svět obrovsky nebezpečné, poněvadž pokud bychom v rámci světového společenství ztratili příklad té fungující země, byť ne dokonale, ale fungující země v ochraně přírody, tak bychom se pak nemohli odvolávat na to, že to někde funguje. A víte, jak, jak je to s mládeží a vlastně s lidma obecně. My potřebujeme pozitivní příklady a v ochraně přírody Kostarika je ten pozitivní příklad. Mm -hmm. To je právě strašně zajímavá oblast a my jsme se o tom bavili ještě předtím, než jsme začali natáčet, že Justice for Nature je, taky jako filozofický spolek, řekněme filozoficky někam směřující a zajímá mě právě v čem se, jako co jsou přesně ty body, kde se rozchází ta vaše filozofie a třeba ta filozofie tu, kterou vidí nebo kterou žije ten kostarický prezident, protože já to vidím tak, že tam jsou jako jeden pohled na tu přírodu jako celek, ale každý ji vnímá jinak. Tak víte, kde jsou jako ty, jako ty rozdíly mezi těma filozofiemi? Víte, tam je rozdíl vůbec jako filozofického konceptu mezi zeměmi. To není jako jenom my, jako Justice for Nature. Tam je spíš problém v tom, že oni vidí, že ve světě, když se podíváme třeba sem k nám do Česka, což je lidem mnohem blížší a dokážou si to představit, tak u nás nemáme bezásahové národní parky nebo HKOčka. U nás máme bezásahové jenom první stupně ochrany. E, maximálně třeba dvojku, ale hlavně ty první stupně. Takže dochází k tomu, že vy máte maličké fragmenty těch nejchráněnějších územních celků uvnitř národního parku, ale ten národní park jako takový v té celistvé podobě už pod takovou přístou ochranou není. Takže máte v národních parcích vám operují, já nevím, Lesy České republiky, dochází tam k nějaké těžbě, dochází tam k mnoha dalším prostě aktivitám, které tu přírodu využívají v nějaké ekonomické sféře. Jo. A, a toto vlastně na kostarice nebylo. Jo. Tam se nevyužívaly národní parky, maximálně pro tu ekoturistiku, ale ne všechny byly menší národní parky v turisticky lukrativních oblastech, které byly vyloženě obětovány turismu, ale pak tam máte národní parky, do kterých vůbec není přístup povolený. Maximálně na principu nějaké vědy, výzkumu, studijních pobytů, monitoringu. A nebo tam máte jednu, dvě stezky, kde si to ti lidi na pár kilometrech odbydou, tu kouzlo té přírody, ale nikam by nám je nepustí, jo? což je pro nás vlastně tady dost nepochopitelné, protože tady mají lidi pocit, že ta příroda je všech mm -hmm. a že vlastně si můžeme v té přírodě dělat, co chceme. Všechny národní parky v Kostarice máte spoplatněné, což je další tady jako obrovský rozdíl, poněvadž u nás, když řeknete, že by lidi měli zaplatit za vstup do národního parku, tak většina lidí vám bude si ťukat na hlavu a říkat, a platíme všude, ještě budu platit do přírody, ale nechápou, že vlastně ty poplatky v rámci té ochrany přírody. Nebo za ty vstupy do národních parků živí ty národní parky v té Kostarice. Jo. Mm -hmm. Tedy uh, ten filozofický koncept je opravdu rozdílný v rámci nějakých takových jako doslova civilizací. My se do toho snažíme vstoupit z toho úhlu pohledu, že se třeba i těm rangerům snažíme ukázat uh, malinko jiný úhel pohledu na ochranu přírody, že oni jsou třeba překvapení z toho, že nejíme maso. Jo, protože Střední Amerika máte, máte, vlastně, že to je na hovězím postavený a my tam najednou přijedeme a, a, když přijde někdo k nám do rezervace, tak vlastně tam se maso jíst nesmí třeba. Jo. Nebo když organizuje nějaký rout nebo nějakou akci v rámci nějaké společenské události a pozveme tam lidi a připravujeme jídlo, tak tam prostě máme, máme své vlastní jako kdyby, že, vegetariánské nebo veganské produkty a tak dále. Takže tohle je pro ně hodně velké překvapení, uh, jinak tam se ve většině věcech jako zhodnem jinak. Jo, že třeba, já nevím, kostaričané nedokážou pochopit princip u nás naprostého standardu a to je myslivost. Jo, že pro ně jako lov zvířat, volně žijících živočichů je naprosto nepřijatelná věc. Nebavím se o pitlácích, bavím se o běžných lidech a státní ochraně přírody. Není pro ně možné, aby ranger byl zároveň zároveň lovec a zároveň strážce přírody. Jo? což je tady vlastně v mnoha případech naprosto běžné. Jo? Já mm -hmm. se s tím třeba tady dělám hodně zle, ať už v České nebo Slovenské republice, kdy se snažím teda zviditelnit problém, že by strážci přírody neměli být zároveň myslivci. Jo? Že prostě je to, je to trošičku střed zájmů. Jako kdyby, jo. A Uh, tohle v té Kostarice funguje, tohle je super. V Kostarice nemáte cirkusy ze zvířat, ty jsou tam desítky let zakázány. V Kostarice nemáte zoologické zahrady, které jsou tam zakázány. Je tam jenom několik nadožití objektů, kde zvířata, která nelze vypustit zpátky do divočiny, protože už by se tam nedokázali o sebe postarat a čeká se na to, až vlastně přirozeně zemřou. A pak by ta Kostarika v tomhle ohledu měla být jako kdyby čistá. Jo. Takže tam ten, Nástup, tento myšlení ve vztahu k přírodě, ke zvířatům je opravdu na vysoké úrovni. Na druhou stranu otázka nějakého třeba udržitelného stravování, ať už je to omezení konzumace prostě živočišných produktů, což tady v Evropě naopak začíná sílit hlavně mezi mladými lidmi, tak tam je to úplně jako zase úplně neznáma, neznáma voda. Jako kdyby, takže každá země má svoje. Mm -hmm jsem takhle nad tím myslivec tím nepřemýšlel nikdy, no, že vlastně, nebo já to mám si spojený tak, jako, že to je člověk, který, když je nějaká škodná, když se tak říká, jako, že odstřelí nebo zbaví ten les té škodný, jako, že takhle to mám zažitý, jo, vlastně víc to hmm. o tom nevím. Víte, no. musí to vzít takhle, že máme nějaké zákony, máme zákon o ochraně přírody a krajiny, máme zákon o myslivosti, máme zákon na ochranu zvířat před týráním a tak dále. A e, pokud by lidé, ať už jsou to myslivci nebo ochránci přírody, to je úplně jedno, kdyby dodržovali tyto zákony, tak by vlastně nebylo zase až tak úplně co řešit. Ale já jsem teďka vlastně před asi deseti dny e, začal řešit problematiku, e, byl mi nahlášen, že jsme strážci přírody v kraji Vysočina pod krajským odborem životního prostředí v hlavě, takže jako úřední osoby a byl mi, oznámen, byl, mi oznámen nález dvou uhynulých mrtvých liščat vlastně v odchytovém zařízení ve sklopci, což je vlastně živlovná past, kterou by podle i třeba doporučení prodejců těchto pastí měli lidé, kteří je nastraží, měli minimálně dvakrát denně kontrolovat, protože i ze zákona proti týrání zvířat je přímo povinností provozovatele takového sklopce, aby nedopustil vlastně týrání zvířete tím, že by uhynulo, zemřelo v té, v té pasti, v tom sklopci hlady nebo žízní. Jo. Mm -hmm. A jde o to, že i samotní myslivci třeba tyhle, tyhle uh, vyloženě zákony nebo tyhle tato doporučení nedodržují a je to člověk od člověka. To se nedá hodit do jednoho pytle, že by všichni toto dělali nebo něco podobného. Mně spíš, jako kdyby u těch myslivců vadí, že když to někdo z nich udělá, že ho jako kdyby nevydají nebo neodkopnou, nebo že ho prostě neodsoudí. Že, že vlastně ve vztahu ta, ta konfrontace té ochrany přírody a té myslivosti by tady to bylo už jako od komunistů nastaveno, že vlastně ten ochránce těch zvířat v tom lese je ten myslivec, což je teda trošku, trošku zavádějící pohádka, ale že vlastně když jako lidi v ochraně přírody se snažíte, tyhle věci odhalovat nebo řešit a tak dále ve spolupráci s policií, tak vlastně ta myslivecká komunita vás odmítne, začne vás zostuzovat, začne na vás útočit, začne vás pochybňovat místo, aby se oni postavili sami na zadní a řekli, to není správné, pojďme to společně řešit, protože my sami takové to lidi, kteří to v naší komunitě dělají, nechceme. Jo. Ale takhle to není. Takže tohle je ten problém, který mě vadí hodně. Mm – -hmm. Já jsem třeba nepochopil někdy takový ty výjezdy jako na lov, když někdo jede jako si tak zastřelit to zvíře, jako tu trofej nebo kořist, mm -hmm. tak uh, víte třeba u těch jako lidí, co se třeba tomu věnou, jaký jak, jak oni mají vztah vůbec k přírodě nebo k tomu zvířeti, protože tam vidím třeba úplně ten diametrální rozdíl. Já si myslím, že to někdy ještě jako na, na, na nějaký psychologický profil, ale uh, my jsme se dlouhodobě zabývali problematikou trofejového lovu ve smyslu jako kdyby zviditelnění, jestli to skutečně dává nějaký smysl a e, vlastně odhalení tohohle způsobu zábavy, protože to není nic jiného zábava a nějaké sběratelství, prostě trofej zvířat. Víte, na tom je strašně zvláštní, že kdybychom měli konfrontovat tuhle myšlenku, tak kdyby někdo zabil psa, zastřelil psa retrievera nebo čivavu nebo a, a nechal si ho vypreparovat a dal si ho na tu destičku na zeď a sbíral ty psy, jako kdyby tak jako sbírají lidi jeleny nebo, nebo, jiné, jiné druhý zvět, trofeje, že jo, lvy a tak dále, buvoli, velice často se jezdí trofeje do Afriky, to je takový fenomén. Tak by to ta veřejnost absolutně odmítla, vlastně by vůbec nebyla, nebyla ochotna přistoupit na to, že je něco takového možné, jo. ale u těch volně žijících živočichů ta veřejnost se k tomu staví jako dosti apaticky nebo, nebo s nezájmem, až jako kdyby byl hostejně, ale přitom je to fakt obrovitánský světový problém, kdy ten trofejový lov vám na 99% zabíjí silné samce. Jo, oni ani, ani, tak nezajímá samice, že jo? U, u, u zvířat, když samice nemají paroží, tak oni jdou potom samcovi, že jo, proč, by, proč, by, si chtěli na zeď dát jako hlavu, laně, jo, nebo prostě nějakého jiného druhu, jelenovitého bez, bez, paroží, proč by chtěli lvici, když můžou mydlovat s hřívou, že jo, a tak dále, prostě je tam takový ten aspekt toho, toho měření, si, měření si pindíku v té určité jako kdyby skupině lidí, která toto dělá, kdo má větší trofej, když si představíte, že máte třeba, oni přímo soutěží, jako když uloví jelena nebo muflona, nebo když se budeme bavit tady v České republice, tak oni je ohodnocují. Bronzová medaile, zlatá medaile, stříbrná medaile. Prostě je to, je to, nastaveno velice zajímavým způsobem, který je třeba pro mě nepochopitelný. Byť já vám vystudoval lesárnu, dokonce jsem maturoval z myslivosti, ale vlastně tam jsem si uvědomil, že je na tom něco zvláštního, že prostě to není úplně v pořádku. Půlka mé rodiny jsou vlastně myslivci, a můj bratranec prostě uh, ve své době byl skutečně odhalený uh, jako obrovský pitlák. Jo. Mm -hmm. Takže já to zase v té rodině dovažuju trošičku a asi, asi to tak má být, že že já naopak jsem v tomhle host, hodně razantní a hodně nekompromisní člověk v ochraně přírody, který v tomhle se snaží nehledat kompromisy a spíše jako ta zvířata tu přírodu chránit. Jo. Tedy je to je to takový komplikovaný koníček, ta myslivost. Jo? Spousta lidí v nich vidí odborníky, ale ve se podstatě je to zájmová činnost. U 95% těch lidí je to zájmová činnost, kteří jedou někam na podzim uh, si střílet bažanty nebo zajíce, který malé vypustí někde z nějakých voliér, uh, rozkopou je doslova, aby lítali, protože většina z těch bažantů neumí lítat, protože byla odchována uměle v úvozovkách jakýsi druhé žárná, že jo? A ti lidé se tam jedou vyloženě pobavit, pak se jedou prostě ožrat. Pak se udělá nějaká zinscenovaná ještě před honem akce, aby tam policajti přijeli dalím dejchnout, k tomu přijde televize, aby všichni viděli, že je všechno v cajku. Takhle prostě to funguje a ta myslivecká komunitu má tady v Čechách prostě obrovskou moc i na Slovensku. A já si myslím, že dokud, dokud si toho veřejnost nezačne opravdu všímat, co se děje za našimi ploty vlastně v té volné krajině, tak do té doby ta naše krajina ani nebude moc fungovat, jako bychom si přáli, ať už ve vztahu k lesu nebo k přírodě, ke zvířatům. My prostě potřebujeme tu ochranu přírody posílit, potřebujeme dát větší pravomoce rangerům, strážcům v rámci České republiky, poněvadž třeba na Kostarice ty pravomoce mají. Já čerpám obrovské znalosti a obrovské zkušenosti právě ze zahraničí, kde vidíte ty rozdíly v těch zemích. Jo. Indonésie je v tom docela skorumpovaná země, jo, kde opravdu to není úplně jednoduché e, se dovolat spravedlnosti ve vztahu k ochraně přírody, třeba i kolikrát v Národním parku. Kostarika funguje v tomto ohledu. Česká republika má co dohánět, hlavně ve vztahu teda k pravomocím strážců přírody, ale tady vám zase to Kulhá ze strany vedení agentury na ochrany přírody a krajiny, kteří nejsou ochotni tohle prosadit. A ministerstvo životního prostředí od tohle vyložen dává ruce pryč. Mm -hmm. Takže to je zase cíl tady strážců lidí v ochraně přírody, asociace strážců přírody. Jako ať stoupíte kamkoliv do jakékoliv země a chtěli byste chránit přírodu, není možné, abyste se neuplatnil. <laughs> Jasně. <laughs> Pěkně řečeno. <laughs> <Pěkně> řečeno. <laughs> Měl ty Kostariky taky zaujala ještě jedna věc, kterou jsem četl na vašich stránkách, a to je, že tím, že jste odkoupili ten prales, tak se dostáváte taky na migrační trasy zvířat ve Střední Americe. Můžeme si říct něco právě k těm migračním trasám? My jsme tu rezervaci vybudovali na úžasné místě, protože ona je součástí pohoří, které se jmenuje Talamanka Cordillera, které se vám táhne vlastně asi hodinu a půl od nás autem je město Kartágo. Od tam se vám zvedá vlastně toto pohoří a táhne se vám stovky kilometrů až do Panamy, kde vlastně na hranicích s Kostarikou a Panamou máte národní park, který se jmenuje La Amistad. On se jmenuje jako mezinárodní park. La Amistad znamená přátelství. A celé toto pohoří, no teďka nevím úplně přesně, přesně, jaká je to délka, ale bude to něco kolem 400-450 kilometrů plus minus tak tohle je největší migrační trasa zvířat mezi Panamou, Kostarikou. Kostarika naštěstí nemá zatím žádné jakoliv dálnice velké, které by zamezily migracím. Jsou tam silnice a někdy teda v dosti, dosti, zoufalém stavu, to by si tady měli lidi zkusit, aby viděli, jak vypadají silnice ve střední Americe, i přesto, že je to Kostarika jako, jak se oni říká, švýcarsko střední Ameriky, tak na silnicích fakt to není švýcarsko. A vlastně pro ta zvířata je možno pokračovat potom jakýmsi takým středovým pohořím i dále, prostě na sever až, až k Nikaragui. Takže tohle je, tohle je pro nás uh, úžasný prostor, který kdy vlastně vám na sebe od toho Lámistadu navazuje několik národních parků, ať je to Lámista, ať už je to Národní park Čeripó, což je nejvyšší hora přes 3800 metrů, ať už je to Národní park Vecales nebo Tapanty, na kterém na jehož hranicích my máme rezervaci, takže fakt jsme v dobrém místě. Mm -hmm. Já předpokládám, že jste se určitě s nějakou šelmou setkal, jako ne, ne třeba úplně jako tváří v tvář, ale na nějakou jako blízkou vzdálenost, tak jaká je taková přirozená povaha těch šelem, jsou to jako plachy zvířata, nebo jsou to útoční zvířata, jak se chovají, když jim jste třeba na blízku? Uh, já si nejsem jistý, jestli jsem v té mediální rovině ten zajímavý v tomto pohledu, protože já mám se zvířaty jenom dobré zkušenosti. Takže vám tady nebudu vykládat, že by na mě nějaké zvíře zautočilo. Setkali jsme se se šelmami. Uh, mám zkušenosti ve volné krajině, v volné přírodě, jak selvy v Africe. By to byl teda hodně silný zážitek. Jsme rozmysťovali fotopast v Ugandě na mrtvého buvola a věděli jsme v těch vysokých travinách, že lvy jsou a prostě jsme to nějakým způsobem, já nechci říct ani riskli, ale já prostě vím a jsem si vědom toho, že k těm zvířatům musíte přistoupit tak, aby o vás věděli. Málo které zvíře se vás skutečně snaží jako a priori vědomně cíleně napadnout. Jo? pokud neuděláte chybu, fatální chybu, že, že já nevím, se cítí ohrožení ve vztahu k mláďatům a podobné, podobné, události. Samozřejmě není úplně ideální lézt lvům jako ke žrádlu, by to už nebylo úplně čerstvý, ale pořád to bylo aktivní. Umístili jsme tam fotopast, jeden lev dokonce z toho místa i jako kdyby zmizel, ale rozhodně, rozhodně vždycky musíte vstoupit, než vstoupíte do toho prostoru, který je třeba i nepřehledný, až do kdekoliv, vysoká tráva, les, nějaká mlazina i ve vztahu k medvědům na Slovensku, když si nejste jisti tím prostředím, jestli tam to zvíře je nebo není, tak musíte na hlas mluvit. Takže já většinou mám ve zvyku, že vstoupím do toho prostoru a začnu k těm zvířatům mluvit, jako kdybych si s nima povídal a vykládáte jim, hele přicházím sem v míru, doufám, že neudláš nějakou hloupost a prostě si s nima povídám, ale ono to má za cíl hlavně to, aby slyšel lidský hlas. Čili kdybyste šli potichu, a vyloženě slyšel jenom třeba ty vaše kroky, tak to zvíře, pokud máte dobrý vítr to zvíře vás necítí, tak, což většinou, když vám fouká teda do obličeje že jo, a vy jdete dopředu, tak před vámi vás necítí a v tom okamžiku se můžete dostat do nějaké prekérní situace, kdy to zvíře překvapíte, jo, což je zase. Když ho překvapíte, nebo když má mláďata ta máma, tak může dojít opravdu k fatálnímu napadení člověka, ale za to si pak člověk může sám. Jo, to bych zase úplně tak nepřisuzoval tu nebezpečnost těch zvířatům. Prostě buď víme, jak se v té přírodě chovat, anebo to nevíme a riskujeme. Tam, kde žijí velké šelmy, samozřejmě, nebo velká zvířata, tak uh, oni jsou silná, jsou mocná, některá z nich se nebojí člověka prostě. Takže člověk vždycky, když do tohle prostředí vstupuje, by si měl uvědomit, kdo je tam pánem a my to nejsme. <laughs> Jasně. Já jsem viděl jsem no. právě několik videí, kde třeba v Americe jako někoho pronásledovala horská puma, že docela mm. dost dlouhou dobu a byla taková, jakože dorážela na toho člověka. Naopak, třeba viděl jsem i videa z medvědy, které jsou jako nakonec takový plaší, jakože mm. ten člověk lehce vystraší, a oni už ho třeba nechají být a utečou pryč. Ale u těch pum třeba horských v té Americe, to je většinou případ, že má mladý. A ona toho člověka se snaží zahnat. Jakmile ten člověk je v určité vzdálenosti od ní a od toho mladého, tak ona se otočí a odejde. Jsou to demonstrativní útoky, ty útoky nejsou dokonané. My jsme měli možnost se setkat v rámci monitoringu na Slovensku s Medvědy. Setkal jsem se s Tigrem, opravdu jako kdyby na, na, na kontakt, dalo by se říci, na sumatře. Potkali jsme Jaguára v noci na pláži, kde lovil mořský želvy v Národním parku ACG Guana což jsou nádherné fotky že jsme ho dokázali i teda osvítit světlem, on si nás víceméně nevšímal si po svým, šel si po svém lovu. Setkali jsme se, ať už v Africe, nebo na Sumatře v Indonésii, na několik metrů se slony, divokými slony, což někdy dokáží být agresivní zvířata ve vztahu k tomu, že tam mají mladé a tak dále. Mně se fakt nikdy nestalo, že bych byl nějakým způsobem atakován. Kdybych měl vytáhnout nějakou historku, tak mě rozsekali včely. Opravdu jednou úplně na bomby mě rozsekali v včely na sumatře, dostal jsem přes 50 žihadel do hlavy, do krku do zad. Ale včely a hmy si něco jiného ne, ne, než ta zvířata. Já si myslím, že když, když zachováte ten respekt a jste obezřetný a víte, jak se chovat a dáte o sobě dopředu vědět, tak je minimální pravděpodobnost, že by došlo k nějakému incidentu. Kromě projektu Green Life máte tedy na sumatře i projekt Blue Life, ve kterém se zaměřujete právě na ochranu oceánu, je to taky monitoring uh, velryb nebo, nebo živočichů zkrátka žijících tam. My jsme se bavili o tom prezidentovi Kostarickým, který je, jak jste říkal, proti nebo antienvironmentální. Uh, jaký ty rizika? pramení tam, teď jako na Kostarice, kvůli kterým je potřeba ochraňovat ty oceány tam. Co jsou právě plány toho prezidenta? Uh, půjdu úplně na začátek. My máme projekty Blue Life i na Sumatře, i v Kostarice. Hmm. Na Sumatře jsme dlouhodobě chránili uh, státní rezervaci, bankaru a želví kladiště, uh, které se Amandanga Beach, To byla krásná práce několik let. V současné době podporujeme a financujeme v jedné vesnici děti ve vztahu ke vzdělávání podněvat přece jenom ono to vzdělávání a ta přímá terénní ochrana trošičku jako dohromady to spolu jde, nedá se nic dělat. A na Kostarice, na Kostarice tam je naším hlavním cílem monitoring mořských savců, tedy velryb a delfínů. A právě ten kostarický prezident v současné době je zástupcem jakési lobby, která se snaží prosadit výstavbu takzvaného suchého kanálu v zátoce, ze zátoky Santa Elena až na karibské pobřeží. Ty dva přístavy na těch dvou stranách, Pacifik a Karibik, by měly být propojeny až desetiproudou dálnicí, která by vlastně protínala až pět národních parků, což je na Kostarice naprosto, naprosto jako zhovadilost. prostě nepochopitelná, že někdo s něčím takovým mohl přijít. Tento návrh byl podán v roce 2017. V roce 2019 byl zhozen ze stolu, kostarickým parlamentem a v té době tady ten hlavní lobista, tehdejší člen parlamentu, je dnes prezidentem. Takže má dneska silnější možnost lobovat, má kolem sebe určitou skupinu uh, pouze ekonomicky laděných lidí, kteří prostě slibují veřejnosti, slibují běžným kostaričanům práci, takové ty populistické, hmm. populistické výlevy, kdy uh, samozřejmě ta sociálně slabší skupina lidí Ti voliči na to slyší, protože prostě chtějí práci, chce se mít líp a on jim to slibuje. A samozřejmě, když na ty misky vach u té chudší části společnosti dáte eh, ekonomika rodiny a ochrana přírody, tak tady už narážíte v té kostarice, poněvadž ona vlastně, eh, ta environmentál, to environmentální uvědomění se samozřejmě také váže na určitý stupeň vzdělanosti. Ho. Tedy ten nejchudší skupiny lidí, tam už to povědomí není takové, jako, jako jsem říkal, u těch, u těch lidí, kteří prošli, já nevím, středními školami, vysokými školami a tak dále. A ten prezident se o ně opírá. Jo. No, a pokud by došlo k tomuhle průšvihu, pokud by se jim to podařilo prosadit. Uh, tak uh, by byla zničena vlastně reprodukční a ochraná zóna ke porkaku dlouhoploutvých, poněž ta zátoka Santa Elena a na ní sousedící Salinas, to se nachází vlastně ve velice významné, říká se tomu jako kdyby IMMA, jako Important Marine Mammals Areas, uh, jsou to zóny po světě vybrány a výzkumem podloženy, že jsou to mimořádně vzácné oblasti pro reprodukci velryb a morských savců, které by měly být chráněny. No a právě, právě tenhle projekt toho suchého kanálu, toho přístavu nákladního ohrožuje tuto zónu a ohrožuje tu zátoku Santa Elena. A tu reprodukční oblast těch keporkaků. Takže my jsme jedna z organizací, která se toto snaží zviditelnit a připravujeme takovou kampaň velikou na Kostarice, v té oblasti, v té zátoce Santa Elena, kde se budeme snažit pracovat s lidmi. Tady jsme vlastně v rámci v rámci nějakého mezinárodního společenství, to nebudu říkat ani v rámci České republiky, jsme nositeli mezinárodní petice, která se jmenuje Hlas pro, vel, pro velryby. Je to petice, která je teda šířena v angličtině a ve španělštině uh, a potřebujeme dosáhnout opravdu jako velkého dosahu, velkého množství podpisů. Uh, I kvůli tomu, abychom pomohli kostarickým médiím a kostarické environmentálně uvědomělé veřejnosti zviditelnit, že se o to někdo v Evropě zajímá, tak vlastně 8.6. organizujeme uh, 8.6. je Mezinárodní den oceánu, Světový den oceánu, tak před kostarickým konzulátem, japonským, japonským, kulturním centrem a norským velvyslanstvím, což je teda z v jedné budově na, na, Helichově v Praze, tak tam organizujeme jakýsi mezinárodní občanský apel, kde budeme předávat těmhle třem zástupcům zemí teda nějaké otevřené dopisy jejich vládám, ať už ve vztahu Norsko-Japonsko, kteří loví pořád komerčně verliby, anebo ve vztahu teda ke Kostarice, která které hrozí opravdu to zničení té reprodukční zóny ke porkaků, takže to, že my jako česká organizace na mezinárodním poli se snažíme v tomhle zviditelnit tento problém, je strašně důležité, aby vlastně i na Kostarice lidé věděli, jak je to možné, že, že nás to tady nezajímá a nikdy v České republice se lidé snaží zviditelnit, že tady na Kostarice máme problém, že jo? takže... Hmm. Uh, Máme mezinárodní dosah a snažíme se to uchopit i tímto směrem. A ten kostarický prezident v současné době, on je druhým rokem, vlastně, druhým rokem zvolený, nebo prvním rokem dokonce, znamená, že před sebou má ještě dosti dlouhé volební období. A to riziko, to riziko tam opravdu je. A to není jenom suchý kanál, on třeba minulý prezident zrušil, zakázal lov vlečnými sítěmi, což je strašně důležité, poněvadž vlečné sítě, kterými se loví třeba krevety. Tak vám brutálně devastují oceánské dno a podmorský svět, že táhnou lodi jakousi kolejnici pod ně a všechno zničí a v podstatě všechno živé tam skončí a oni vyberou jenom ten, ten chtěný úlovek a ten vedlejší úlovek, který nechtějí, tak hodí mrtvý zpátky do oceánu. Takže se hovoří o tom, že třeba na jeden kilogram chtěného úlovku rybolovný průmysl vyprodukuje až čtyři kilogramy nechtěného úlovku ve vztahu k morským živočichům, což je absolutně devastační a likvidační. No, a, a oni tam povolili zase. Minulý prezident zakázal, tento prezident povolil. Jo. Takhle se tam dokonce hovoří o tom na Kostarice, že že bych. Že, to jsou takové jako řeči v kuloárech, ale jsou strašně nebezpečné, že si o tom vůbec někdo baví, že by chtěli využít kostarické lesy pro ekonomický výtěžek, tedy pro těžbu, což je na Kostarice 50 let neznámý proces. Jo. Tedy opravdu je to veliký vykřičník a veliký zdvěžený přes toho, co se na Kostarice dneska děje. Naštěstí má Kostarika silný neziskový sektor v ochraně přírody, se kterým jsme i my ve spojení silnou státní ochranou přírody. Věřím tomu, že my když tomu dáme ten mezinárodní rozměr, takže by se to mohlo podařit opravdu jako zastavit. No. Mm -hmm. Předpokládám, když jsme se bavili o těch rybách, tak pokud oni začnou vymírat, tak to bude mít negativní dopad na ten ekosystém toho oceánu. To značně. Jak byste to potom vysvětlil právě jako člověku, jaký to, to, že ten ekosystém začne kolabovat, jaký to bude mít dopad i na toho člověka? Dívejte se, každý živočišný druh, který tu máme, je na něm závislý jiný živočišný druh. My jsme se to ve škole všichni učili jako potravní řetězec nějaký. Tam nejde jenom o potravní řetězec. Dneska se třeba ví, že nedostatek ryb na korálových útesech způsobuje odumírání korálových útesů. Korálové útesy, to je téma, žhavé téma desítky let, že vlastně nám téměř v podstatě snad třetina korálových nebo už více dneska korálových útesů na bariérovém útesu v Austrálii je dneska vybělených a vlastně mrtvých. Jo? A teď si vědci uh, lámou hlavy, proč. A tohle skutečně se zkoumá desítky let. No a hovoří se, já nevím, kyselé deště, hovoří se o, o oteplování oceánu, ale jeden třeba z obrovských, jako kdyby uh, z, obrov, z, obrovských informací, které dneska máme, je, že jak máte přelování oceánu a je míní a, ryb, o, míň a míň ryb v oceánech, což je prostě realita, tak pokud chybí na tom koralovém útesu ryby, tak to znamená, že oni tam vylučují, že jo? Takže ten trus je pro korálový útes obrovský důležitý chemický prvek. Takže v okamžiku, kdy není na korálovém útesu dostatek ryb, korálové útesy nemají dostatek živin a odumírají. Tedy pokud nám ode, odomřou korálové útesy, kterým se také říká jakési pralesy, pralesy oceánů, je to, je to samozřejmě varování pro lidstvo, poněvadž korálové útesy vstřebávají obrovské množství oxidu uhličitého mimo jiné. Pokud by došlo k destabilizaci oceánů a změnila se nám pH vody, Třeba v oceánech, což, což hrozí ve vztahu k tomu, co lidé způsobují. Če představte si, že každá velká řeka, která vám proudí do oceánu, sebou vynáší pesticidy, herbicidy, eh, hnojiva. Že jo, prostě, eh, z velkých měst je obrovský problém, třeba antikoncepce. Stopové prvky eh, ženské hormonální antikoncepce, která vám vlastně způsobuje neplodnost u ryb nebo neschopnost se rozmnožovat takhle třeba delfíní, verliby a, a mořští savci obecně, včetně ploutvonožců, což jsou tůlení, lachtaní, trpí nemocí, která se jmenuje bruceloza. To se nevědělo dlouho. Bruceloza je nemoc hospodářských zvířat. Většinou teda krav, skotu a tak dále, nebo, ovcí, kos a způsobuje neplodnost u samců. Tedy pokud by se nám opravdu bruceloza rozšířila v rámci toho oceánského prostoru mezi ty mořské savce, poněvadž si uvědomíme, že delfíni žijí ve stádech, že jo, v rodinách, že jo, keporkakové taky a tak dále, tak pokud by došlo k, tady těmto šířením nemocí, vče bruceloza bakterie, dokáže nám to skutečně velice nebezpečně způsobit schopnost nebo neschopnost se reprodukovat. A vědci hovoří, že vlastně jakási ta to, to, to v společenství té biodiverzity, které tu máme, na tom je vlastně závislá ta stabilita ekosystému. To není jenom, že tu máme jako les, nebo že tu máme prostě nějaký ekosystém, a ten ekosystém je přímo navázaný na všechny ty živočichy a rostliny, které v tom žijí. A pokud nám začnou mizet živočišné druhy, tak ten ekosystém začne být nemocný. Podívejte se, jak dopadly lesy v České republice, kdybych vás vzal na exkurzi na Vysočinu, a udělal lidem takový workshop, jak vypadají dneska lesy v České republice. Všichni křičí o kůrovci, ale ten kůrovec je důsledkem čistě jenom pochybení lesního hospodářství po celé generace, kde byly lesy sázeny v monokulturách a v podstatě chybí nám tady velké šelmy, které normálně za, za, za přirozených okolností redukovaly stavy, Ostatních druhů, většinou bíložravých zvířat. A vlastně my jsme tady ten ekosystém naprosto rozbili. Některá zvířata se přemnožila, jiná naopak naprosto chybí. A bude trvat celé generace opravdu, opravdu kvalitní ochrany přírody a opravdového lesnictví, nikoli lesního hospodářství, aby třeba vaše děti nebo vaši vnuci tady mohli zažívat přírodu, která jako funguje. To jsou. To jsou obrovské a těžko napravitelné chyby. A když si uvědomíme, že s tím dneska už máme zkušenosti jako lidstvo, máme spoustu věců, vlastně na vysoké školy každý rok opouštějí noví a noví vzdělaní lidé, kteří by se do tohohle procesu nápravy měli zapojit. A nejenom teda ve vztahu k tomu, že budeme sázet lesy, ale že třeba nebudeme ty, ty lesy, které tu původní ještě třeba jsou, ty listnaté, že nebudeme kácet. Jo, že, a to máte i s pralesy, to máte s oceánem. Kdyby si lidé uvědomili, že musíme zastavit kácení deštných pralesů opravdu jako reálně, nejenom si o tom jenom povídat na mediální nebo politické úrovni nebo na nějakých kongresech, že to kácení deštných pralesů pokračuje dále, oceán má problém s přelovováním. Představme si, že v minulosti se vám ke konzumaci ryb dostali pouze a jen pobřežní národy. Nebyly žádný mrazáky, nebyly chladáky, nebylo možné ty ryby transportovat na velké vzdálenosti. Dneska, když na to přijde, jsme schopni zásouvat mořskými živočichy 8 miliard lidí. Když na, no to, jo, na základě uchování masa, potravy a no tak dále. Tedy vzhledem k počtu lidí a vzhledem k samozřejmě ke zvyšující se ekonomické stabilitě v mnoha zemích světa, které dříve byly vyloženy, opravdu třeba chudé země, že ti lidé si to nemohou dovolit. Podívejme se na Čínu třeba. Čína před 50 lety byla skutečně chudá země, nebo před 60 lety po druhé světové válce. Dneska je to super velmoc, která, kde, kde i ta ekonomická, ekonomická, třeba ta střední třída čínská, má dneska obrovský potenciál kupní. No a s tím se vám obrovský zvedá i ta poptávka po té tradiční azijské medicíně a po všech tady těch produktech, protože dneska už prostě na to mají peníze. A ono to není úplně levné. Takže si myslím, že jako kdyby vůbec ta lidská civilizace a jedno z jakého jsme kontinentu, jedno z jakého jsme státu, bychom si měli uvědomit, že devastace životního prostředí na jakémkoliv kontinentu se týká úplně všech lidí, poněvadž, to, že se otepluje planeta nebo to, že se mění klima, to není žádné kliše. To je prostě naprosto, naprosto, viditelný proces, který akorát určitá skupina lidí jako kdyby nechce přijmout. Já jsem na Kostarice třeba nepotkal jedného člověka, který by spochybnil hrozbu globálního oteplování. A tady u nás třeba v Čechách je to relativně dosti ožehové téma, které lidi rozděluje a, jedni tvrdí, já nevím, že je to problém a druzí zase tvrdí, že to problém není a vlastně nevzniká z toho žádný rozumný výstup, poněvadž se lidé akorát pohádají. Že? Mm -hmm. Jako teda na mnoha jiná témata. <laughs> no ta Čína, o který jste mluvil, právě ta do toho vstupuje, do, toho, do těchto otázek přijdeme docela často, co mm -hmm. se týče právě těch oceánů. jste v jednom článku nebo v jednom rozhovoru s váma jsem že to, že oni se dostávají do Kostarky právě nějaký ty azijský flotily. Jestli mm -hmm, to chápu určitě. dobře, že to jsou přímo ty flotily jako Číny. Myslím, že se dostávají někam, jestli to byl Kokosový ostrov. No. Jestli to je ostro? No, také, také. Tak tam je to, mluvil jste právě o tom, že to je takový jako vzácný ohrožený prostředí, právě třeba na pobřeží tady. Tak mě zajímá, jak se jako ta azijská flotila zkrátka dostanáš sem, jak je, jako, jestli je nějak postihnuta hmm. někým v celém tom procesu. Víte, se Musíme si uvědomit, že jako kdyby v podstatě oni se po většinu času pohybují v mezinárodních vodách. Kokosový ostrov se konkrétně nezi, není mezinárodní voda, patří to do zóny Kostariky a je to národní park. Hmm. Takže e, v loňském roce došlo k sedminásobnému zvětšení plochy národního parku Kokosového ostrova jako v morské zóně, což je jako úžasná zpráva poněvadž si musíme uvědomit, že třeba e, tyhle azijské lodě, anebo lodě, které zásobují azijský trh s ploutvemi, když se budeme bavit na tohle téma, tak vám přijedou k takovému národnímu parku a vědí, že třeba ochranné pásmo toho národního parku je 30 km kolem ostrova. Jenomže žralok kladivoun vám každou noc vlastně vám pluje kolem nějakého domovského útesu, skaliska nebo ostrova, což jsou většinou teda samice. A v noci vám vyplouvá lovy do otevřeného oceánu, kde vám loví udna trnuchy nebo vám loví olihně a tak dále a pluje až 70 km daleko od toho svého domovského útesu. Tedy pokud je ta zóna ochrany 30 km a za ní už se lovit může, tak je to v háji, protože oni vám ty žraloky po nocích vyloví do sítí nebo na takový long line, což jsou dlouhé, dlouhé jakési silné silony, na které jsou navazovány menší silony s ocelovými lankami a tisícovkami háků s kouskami, s kousky masa. A dochází k tomu, že oni vám opravdu jsou schopni ty populace naprosto zdecimovat. Jo. E, to je otázka Kosovo ostrova, kde se posílila ochrana. Zvětšil se ten prostor, dobrá zpráva. E, Kostarika má další fenomén, ještě mnohem větší než je Kokosový ostrov, o kterém se moc nehovoří a lidé o něm vlastně asi ani pořádně neví. Je to takzvaný kostarický termální dom, což je v prostoru, oceánském prostoru mezi Kostarikou a Nicaraguou výstupný oceánský proud, který je vlastně nositelem výživy e, kokosového ostrova Galapák, ostrova Malpelo v Kolumbii, že Galapák, vám patří pod Ekvádor. A je to výstupný proud z kilometrových hlubin, kdo třeba z lidí ví, tak výměna hlubiných a povrchových vod v oceánech je otázka třeba 50 let, než se vám voda, která vám z povrchu klesne do hlubin, je to jakýsi cirkulační prout, který je obrovský po celé planetě. A než se vám někde zase dostane plný živin, jako kdyby ta voda se obohatí jo, a jde nahoru. Uh, a právě ten termaldum je nositelem obrovské biodiverzity. Říká se, až, že snad až 3 nebo 4 světové oceánské biodiverzity je v tom termaldumu, který má v průměru nějakých 2000 km. A je to místo, kde zároveň toto místo protíná největší migrační trasa tu nějakou žlutoploutvých, což samozřejmě tu jsou obrovsky lukrativní produkt, že jo? Pro nejenom rybolovné, pro azijský rybolovný průmysl, ale vůbec pro světový rybolovný průmysl. A takhle vlastně dochází, protože to daleko od pobřeží, je to nedohledné z pobřeží, tak je to velice těžko kontrolovatelné, a Kostarika nemá dostatečné prostředky a vybavení na to, aby si tyto své ekonomické zóny, které patří pod Kostariku, dokázala ohlídat a nějakým způsobem prostě ochránit. Tedy my jsme na Kostariku vstoupili s tím, že jsme tam teda vybudovali oceánské vzdělávací centrum v zátoce Santa Elena u, u pobřeží tichého oceánu. A takže máme základnu. Koupili jsme loni na konci roku jsme koupili loď monitorovací motorovou jachtu 12 metrovou, která má krásný název Spartan. A vlastně teď se nebaví o fotbale, ale o řecké, řecké historii. A uh, jak je bitva u Thermopyl, tak my máme bitvu o Thermaldum. A vlastně, vlastně jsme jedna z mála organizací, která je dneska schopna operovat na moři do nějaké vzdálenosti, protože ta loď zatím není. To je loď, ze kterou můžeme operovat do vzdálenosti třeba 50 mil od pobřeží, rozumně, bezpečně, v klidu. Ale do budoucna plánujeme možná i, i plachetnici, která by byla schopná opravdu jako se dostat do, do větších vzdáleností. Dělali jsme si kvůli tomu papíry na loď a tak dále. Prostě jsme kapitáni a chtěli bychom se v tomhle zdokonalovat. A co by byl náš přínos je ten, že bychom dokázali ty problémy zdokumentovat. Poněvadž ta mediální stránka věci je strašně důležitá. Podívač, aby vám někdo uvěřil na té souši, že opravdu je třeba něco udělat, tak vy musíte mít důkazy. A pokud ty důkazy nemáte, nejste schopni uh, zviditelnit ten problém. Tedy asi, asi největší naší silou do budoucna bude, že budeme schopni dokumentovat ilegální aktivity a všechna tato data předávat státní ochraně přírody, eh, pobřežní, pobřežní stráži, anebo třeba přímo, přímo kostarické vládě aby nějakým způsobem vznikl apel na to, aby si dokázali ty oceánské prostory uh, prostě více ohlídat. Jo. Mm -hmm. Máme to dobře nastartované, máme veliký cíl, do konce příštího roku bychom chtěli dokonce na Kostarice vystavět uh, vůbec první záchranné delfinní centrum ve Střední Americe, uh, poněvadž v celé Střední Americe nemáte, od Mexika dolů není záchranná stanice pro delfíny. Když si uvědomíme, že čas od času dochází k uvíznutí delfinu na pobřeží, což je teda v důsledku té brucelozy, té nemoci, nebo porušení jejich e, protržení ušních bubínků, nebo porušení vnitřního ucha centra Rovnováhy na principu, nebo v důsledku podmorských výbuchů a podobné věci. Obrovský problém pro morské savce je hluk z lodí pod vodou z velkých kontejnerových lodí, což je zase hrozba toho přístavu. Verly by se dostávají do kolizí na, na lodních trasách s velkými loděmi, umírají, u toho jsou posekány lodními šrouby. Takže tohle všechno je takový obrovský balík služeb, které přidášíme na Kostariku, abychom jim s tímto pomohli. Takže chápu to dobře, že víc vlastně mediální pozornosti, tím potom může, můžou se prosazovat nějaké opatření k větší ochraně právě těch pásem od toho. Jednoznačně. My, my bychom potřebovali jako skutečně reálně, já jsem třeba velice rád, že tady dneska si s váma o tom můžu popovídat, protože i vy jste vlastně médium, že jo, vy jste média. Kdyby se dokázala ochrana přírody propojit skutečně s mediálním světem, aby ten mediální svět byl ochoten toto zviditelňovat, tak bychom dokázali reálně ovlivnit veřejné mínění, které vlastně o většině těchto problémů vůbec není, ty lidi nejsou informováni, nevědí to. Což si myslím, že je vůbec nejklíčovější, jako kdyby otázka a problém té nevědomosti. Občan jak třeba zúřím a vztekám se, že, že lidi jsou lhostejní, ale oni, když to nevědí, tak vlastně ani nemůžou být lhostejní. Oni to prostě jenom nevědí, že se to děje. Jo, takže ta mediální, ta mediální, stránka věcí je obrovský důležitá. Tak kde je potom třeba s tou osvětou jako začít? Je nějaké jako místo na světě, kde je to nejúčinnější? Jako, přímý, jako myslím tak jako Evropa, Amerika, Azie nebo tak? Je, záleží na tom? Dívejte, já si myslím, že je to obecně, obecně jako, to je globální záležitost. Jo. Samozřejmě ten největší konzum máme v té naší západní civilizaci, která opravdu jako kdyby je je mimořádně výkoná v té konzumaci, ale zase ten třeba ten asijský svět vám to doplňuje počtem, když se na to podíváme. Jo? Ono, oni sice konzumují o něco méně, ale zase jich je mnohem víc. Jo? Takže ono se to nějak tak srovná. On ten svět v tom globálním úhlu pohledu, je problematický, ale ta osvěta, já si myslím, že klíčová jsou média. Já věřím v to, že pokud by média byla ochotna se začít zabývat environmentálními otázkami. Tak vlastně, pokud by tohle bylo v hlavních spravodajstvích, tak vám to vidí miliardy lidí že jo? na napříč kontinenty. A samozřejmě školy. Jo? Musíme začít s mladší generací, byť to samozřejmě trvá. My jim to nemůžeme hodit na záda a říct, uh, vy to jednou spravíte. Že jo? My je musíme teď vzdělávat na základě zkušeností, které máme, ale i stejně teď musíme zatáhnout za, ten, za, za tu záchranou brzdu a naše generace se k tomu musí umět postavit. A těch možností je obrovské množství. Do toho se vám můžou zapojit lidi z IT, do tohohle se vám můžou zapojit lidi z médií, do tohohle se vám můžou zapojit lidi z podcastů a tak dále, a tak uh, dále. Musíme vycházet z toho, že ti politikové se do toho vždycky zapojí až jako poslední. Až vlastně zjistí, že to tu veřejnost zajímá. Hmm. Pokud by ti politikové věděli, že to environmentální téma je natolik zajímavé pro lidi, že, že nakonec si ho dají i do těch teda volebních volebních plánů a programů a pokud by lidé požadovali, aby ty volební programy také plnili, tak se to skutečně může v horizontu třeba pár let nebo pár desítek let změnit k nepoznání. Ale je to spolupráce mnoha subjektů. Mhm. Jasně. Nakonec mhm. se dostáváme k té politice a k těm získáváním hlasů hlasu, že? Tak to, že to je. Na základě toho, co to lidi zajímá. Mhm. No každopádně váš spolek Justice for Nature funguje na dobrovolné bázi, na bázi darů a příspěvků, tak kdyby vás chtěl někdo podpořit, tak jak to může udělat? Dívejte, my máme historicky takový úžasný model uh, vlastně financování, kdy nás lidé mohou podporovat drobnými příspěvky. Nejde o to dávat tisíce nebo deseti tisíce, jak si lidi třeba kolikrát myslí, aby něco změnili. My hodně spoléháme na, na počet lidí, Uh, uvědomělých lidí, kteří jsou ochotni třeba uh, si zadat trvalý, trvalý uh, měsíční bankovní příkaz na 100, 200, 300 korun na některých z našich transparentních účtů, které vyloženě směřují na konkrétní cíle, ať už je to ochrana přírody tady v České republice, ať už je to, já nevím, oko oceánu a, a och, záchrana té, té velrybí zátoky, nebo nebo třeba protipytlácké hlídky na Sumatře, to si lidi všechno najdou na stránkách justicefornature.org. A vlastně ten měsíční trvalý příspěvek, já to nechci úplně bagatelizovat, třeba pro některé sociální skupiny 100 korun je hodně peněz, jo. ale pro běžného člověka, který si zajde na kafe někam do Vaňkovky, tak takhle lusknutím prstu vlastně o to kilo přijde na základě nějakého nějakýho kafíčka kterých si dá za ten měsíc prostě třeba desítky nebo někdo i víc. A přitom jedno takové kafe může znamenat, může znamenat obrovskou podporu při nějaké množství lidí, které, které se zapojuje pravidelně měsíčně do financování takových třeba programů, jako třeba zrovna my děláme. A máme i donory, kteří dávají více peněz. Jo pomohu nám vykoupit pralesy nebo koupit loď a tak dále. Ale, ale já si pořád stojím za tím, že, že největší síla a největší pozitivum v té podpoře je v těch malých příspěvcích od velkého množství lidí, té široké veřejnosti, která tím vlastně zároveň projevuje zájem o to, aby se ta příroda chránila. A na, na, tom, na tom si to stavíme a u toho chceme i do budoucna samozřejmě zůstat, aby jsme dokázali širokou veřejnost zapojit do terénní ochrany přírody drobnými příspěvky a my už to v tom terénu odriskujeme, odpotíme, odmakáme, ale bez těch lidí a bez těch peněz ochrana přírody dneska nemůže fungovat. Takže tohle je, tohle je jedna z možností, mm -hmm. kterou se lidi mohou najít na webovkách. Dobře, tak uh, já vám každopádně budu přát hodně úspěchů na Kostarice, nebo v Kostarice, jak se to říká, a ještě v dalších oblastech světa. Děkuji, že jste nám přišel o tom popovídat. Takže díky za rozhovor. Já obrovsky děkuji za možnost sdělit veřejnosti možnosti a myšlenky v rámci spolupráce v ochraně přírody a děkuji světovým, že, že jste nám odevřeli brány. Díky. Taky děkujem a já děkuji i divákům a posluchačům, kteří se nás poslechli a pokud vás zajímá víc našeho obsahu, tak běžte na herohero.co lomeno světový a přidejte se k nám do naší komunity. Díky a nasledanou.